úterý 24. září vystoupí v plzeňském Zachspabu písničkář Michal Horák. Nádvoří oblíbeného plzeňského pubu ovládne od 20 hodin. Vstupenky za zvýhodněnou cenu je možné si zakoupit v předprodeji již nyní. Vítěznou generálku mají za sebou hokejisté Plzně. V Soběslavi porazili České Budějovice 3-2 v prodloužení a z 9 zápasů v přípravě tak prohráli pouze jediný. O vítězství proti Jihočechům rozhodl Dominik Simon. Nepříznivé počasí zasáhlo také do programu 8. kola fotbalové ligy. Ligová fotbalová asociace rozhodla na pátečním zasedání o odložení kompletního kola. Hrát se tedy nebude ani v Plzni, kde Viktoria měla v sobotu 14. září hostit Teplice. Po smolné prohře na hřišti mistrovské Dunajské Středy se házenkářky Kinžvartu představí svým fanouškům. V chebské D Product aréně budou v sobotu 14. září hostit pražskou Slávii. Utkání začíná v 16 hodin. Svým druhým kolem pokračuje házenkářská šance Extraliga mužů. Talent tým Plzeňského kraje si bude chtít spravit náladu po prohře ve Frýdku Místku. V neděli 15. září nastoupí proti Jičínu. Duel v hale Lokomotivy na Slovanech začíná v 10 hodin. Mějte krásný zbytek dne a nenechte si ujít naše následující pořady.